Třeba trošku, víš? Je tam... Hele, no povídej. Povídej. No, nem to pověz. Ty naše dlouhá holko. Ona už má 57 centimetrů. 57 centiáků má ta holka. Tady máš peníze na stole, pojď Betty. No, povídej. No, ne. No, co nám poví? Je tam taťka. Je tam taťka. Je tam. No, ne. No, ne. No, pověz nám to. No. No. No, povídej. No. A tady. Jo, ty nám Kačka, Ty nám nadáváš. Kačka, Lumpíko, Lumpíko. Je. Je. No co to děláme? Ty natahuješ, ty natahuješ. Je. Hele, takhle. Tak. Musíš nohama, ne celou zadnici, taky nemůžeš nohou každou zvlášť, prosím tě. No, kuskiny. No. No, ne. No, ne. No. Co to děláme?